Zjistili jsme, že zájem o zdravé bydlení narůstá. Zejména v minulém roce, kdy nás pandemie přikovala do našich domovů a home office nám ukázal, jak naše hermeticky uzavřené domy a byty nám způsobují spoustu psychických i fyzických obtíží. Proto bychom rádi toto téma více pozdvihli a popostrčili tak, aby se do roku 2030 stavěly domy zdravěji v energeticky pasivním standardu z recyklovaných i recyklovatelných materiálů a za použití co největšího množství obnovitelných zdrojů energie. A co pro naplnění tohoto tématu chceme udělat? Musíme rozšířit povědomí o této problematice mezi širokou veřejnost, neustále předávat vytvořené know-how a proto, aby se tyto domy a byty stavěly co nejšetrněji k našemu zdraví, tak je potřeba vyvinout i tlak na legislativu. A co si pod pojmem zdravé bydlení představit? Je to čerstvý vzduch, tepelná pohoda, zdravé osvětlení, akustický komfort a v neposlední řadě psychická pohoda. Tak prosím, pojďte do toho s námi.